Dobrý den, jsem Ina Puhejková a budu vás provádět letošní konferencí ED World 2017. Tuto upoutávku natáčíme před stěnou, která doslova hýří barvami. A stejně tak tomu bude i na letošní IT konferenci. Svět barev je zkrátka letošním motem a konference bude zaměřená na obchodní příležitosti s produkty, které zobrazují barvy. Přijďte za námi 19. září do IT světa plného barev a nezapomeňte se registrovat.